natáčím to. Natáčí, no. Natáčím lávu. Se to hejbe. Ale počkej, jdu k tomu, jo, natáčím lávu. Zase to praská ta láva, já mám strach. To je strašně blízko. Počkej, já jdu na druhou stranu, jo. No ale stačíš přejít zpátky. Seš tam? Seš u ní, když tak mě vyfoť taky s tou lávou. To je ale kuva teplo. Tady to je jak v peci. Jak v pekle. My jsme v pekle. Auč, pálí. Dál. Horko!